Vítejte na trhu poptávek.cz. Trh poptávek.cz je poptávkový server, který vám usnadní hledání produktu nebo služby, a to zcela zdarma. Najít kvalitního řemeslníka nebo firmu dnes není vůbec snadné, a to ve všech oborech. Na trhu poptávek máte možnost oslovit více než 140 000 aktivních firm a živnostníků poptávkou, kterou si sami vytvoříte. Vaši poptávku můžete jednoduše zařadit do jedné z mnoha kategorií, které trh poptávek.cz nabízí.